přátelé, vítám vás u nového videa a dneska bych vám chtěla oficiálně teďkon říct, že je to již asi 5 dnů, co se spustily moje vlastní stránky, můj vlastní e-shop dominovak.cz, na kterém prodávám teda můj vlastní skicák, který mám tady takhle za sebou. A je tam teda i plakát a postupem času budu přidávat samozřejmě více produktů, které chci sama tvořit, kreslit a vytvářet, protože mě nejvíc na tom baví to, že ten produkt můžu já vytvořit. A je to hrozně zábavný a krásný. Takže jsem vás na to chtěla nasměrovat, že hodně z vás se ptalo, jak jste nestihli to turné s vlastním skicákem. Takže mám i svoje vlastní stránky e-shop, na kterém to lze koupit a budu samozřejmě hrozně ráda, když se vám to bude líbit. Já vám ty stránky ukážu. Jelikož co tak tuším, tak většina z vás na to koukne přes telefon, jo. Já jsem to taky koukala původně přes mobil. A přes mobil to bohužel tak nevynikne, jako přes ten počítač nebo tablet, protože na tom tabletu a počítači je to mnohem krásnější. Ježiš, koukejte, jak je to krásný. Tady máte dominovák, jo, ten skicák. A ono se to dokonce pohybuje. Hele, tady na ně jakože najíždím. Tak se to hejbe. A jednoduše, jo, je to i na Slovensko, to je důležité zmínit. Takže i dnešní video bude samozřejmě spojené s tím kreslením, které mě tak baví. A napadla mě hnedka, jelikož ty objednávky dělám dneska 5. dnem a zasílám vám je, byla jsem zatím už dvakrát je zaslat, tak mě napadlo, že zkusím s tím něco spojit. Když si objednáte ode mě ten vlastní skicák, tak to posílám přes tyhle obálky, které mě už teď strašně lákají na to, že koukejte, jaká to je krásná jako kreslící plocha. A tak jsem si říkala, sakra, já to hned spojím s tím, že když vám teď zasílám ty objednávky a častokrát je chcete teď i před Vánoci, tak já na některé z těch obálek nakreslím něco, protože absolutně tohle se nabízí to pokreslit a je mi líto, že to nemůžu si na to jen tak kreslit, ale mám to objednaný na ty objednávky. Tak to bude taková sranda, že někomu z vás pošlu vlastně pokreslený objednávky. Přijde mi to hrozně jako zábavný. A věřím, že ten vlastní skicák si kupují ti, které to kreslení baví, mají o to zájem a třeba budete vy těmi vyvolenými. Nevím ještě, jestli tenhle typ videí budu dělat častěji, nicméně dneska jsem si říkala, že bych chtěla nakreslit takové módní návrhy, protože módní návrhy je to, co mě samozřejmě nejvíce baví kreslit, podle mě to i nejvíce jako vystihuje, protože to je to, co nejčastěji kreslím. A našla jsem si fotografie, které bych chtěla tam překreslit. Použiju k tomu nejspíš fixy. Hele, zrovna kamarádka mi zaslala tenhle obrázek, protože jsem se jí ptala, co by jsem na to měla nakreslit, jo. Tak mi poslala, že se jí líbí jako takovýhle typ kresbičky. Tak uvidíme, jo, koukejte. Co mám za zadání, jo. Tohle je moje zadání od BK Mošky. Takže dobře, tady jde o to, že tohle je kreslení na počítači. A já mám pár fixek na to, aby jsem něco podobného nakreslila. Tím, že vůbec to nebude tak, nemůže to být až takhle jako vybarvený. Já spíš mám představu takový jako sketche takovýho návrhu. Tady použiju od nějaký slečny, jsem dostala dárek fixky. Takže myslím si, že můžeme jít na to. Telefon si položím sem. Ty, já nevím, jestli to budu chtít mít všechno černou fixkou. Bude mít obličej oranžový, protože jako pleťová barvička by na tomhle kartonu nebyla vůbec vidět. Takže uděláme návrh obličeje. Sice tady nemám moc vidět řasy, ale řasy jsou stejně nejzábavnější. Hele, těma fixama to moc nevyzní, což je škoda. Aby to bylo hezké, když to někomu budu posílat. Je ten nos byl trošku jinačí. Ježišmarja, já jsem ho udělala hranatej. Hele, přistoupím k tomu v oblečení. Svetr, dobře, černý, to je dobrý. Já vám to nechci ukazovat, abyste byli dokonce překvapení, jo. No dobře, černý svetr máme, to šlo dobře, vybarvit černou plochu. Tak, džínska, ta bude modrá, že jo. Tady dáme nějakou čáru, aby to bylo jako zmačkaný. Jste zvědaví, jak to dopadne. Hele, kelímek jsem si pozměnila, protože jsem ho chtěla jiný. Ale co to jde? Jo, ty vlasy. Možná to měla být brunetka to moje. Ty, já nevím, jestli ještě neudělám brunetkou. Hele, já si z ní asi udělám brunetku. Takže, kalhoty jsem udělala fialový dokonce pro změnu a teď trošku ještě tu bundu. Ji vybarvím nepatrně modře, ale nechám ji i trošku jako nevybarvenou. Trošku se bojím toho, vybarvit tu slečnu jako vybarvit jí oranžově. Tak jo. Ne, ještě ruka chybí. Tak jo, přátelé. Takže
První obrázek číslo 1 na objednávku, takový módní návrh slečny, jak pije kafe, je tady. Takže tady máte první slečnu, první módní návrh, dá se to považovat za módní návrh, jako takovej, spíš prostě ilustrace rychlá. Trvalo to kolik? 15 minut asi? Za 15 minutek. Objednávka číslo 1. A někomu z vás náhodně ji potom pošlu, no. Mám to připravené mezi objednávkami. A můžeme přistoupit na objednávku číslo 2. Tak dáme další módní návrh. To jsem našla taky kresbičku, já vám ji ukážu. Koukejte, co na ní říkáte. Taková rychlá rychlokresba. By to mohlo snad jít, udělám to stejně, takhle černě. A nebo, buď to udělám takhle černě, anebo na to vezmu nějakou barvičku. Tak tuhle fialovou, že to udělám celý v téhle fialové barvě. Takže začneme hlavou, která ku podivu docela určí, zda to bude hezký nebo ne. Myslím, že si to určím asi dost sama. Tak šaty, to je to, na co se těším. Tak ty uděláme prostě krásně volánkový. No a ona je tady zezadu takhle jako prohlá. Tady má nějaký kliky, háky. Zase ty volánky, ale takový kliky hákový. Dobře, přidáme ty ruce. Teďkom si to trošku dostínujem, kde co má tmavý nebo světlý. Jako jinak to skoro je, jo? No tady není moc co. To jo, ono tam nemá moc co daleko udělat. Takže, objednávka číslo 2, nebo budoucí objednávka číslo 2. Módní návrh. Tada! Tak můžete napsat, co na ní říkáte, samozřejmě, je to takový šup šup. Hele, tenhle byl rychlejší, jo, tenhle mi zabral 10 minut asi. Tak za 10 minutek. Asi to jde. Odkládám. Módní návrh. A třetí mě napadlo, vy víte, selenku dáme nějakou selenku. Já ji hrozně ráda kreslím, ne? Tak hrozně hezká. Takže si najdem nějakou fotku. Najdem si nějakou fotku Seleny a jako jednoduše, protože na tohle nelze nic extra složitého kreslit. Ono to ani, no nejde to. A udělám ji prostě jednobarevně, fixou, našla jsem něco. No a ukážu vám zase, jak to dopadne. Ale fakt je to vždycky všechno takový rychlý návrh, takže se neděste moc. Já si to musím fakt dát, to nejde tak nakreslit. To bude docela oříšek, jo. Se docela bojím, jak to dopadne, ale budu se snažit, aby dopadla docela. Hele, oni ty oči vždycky řeknou, jestli se vám to povedlo, nebo ne. Jo, řasy, vlasy, to mě baví. Ale povím vám, co se mi u ní kreslí špatně, tak jsou rty. Ona je má tak jako, v reálu je má tak krásný, že jede nakreslit pouze hodně hnusně, protože ty takovýhle ty nafouklý rty se tak špatně kreslejí. Hele, nějaký návrh rychlýho toho obličeje máme. Vlasy, to je největší zábava, ježiš, ty mě tak baví. Ona má výborný vlasy, jo, úplně tak nadýchaný, jo. No jo, to by se mi líbilo. A tak se samozřejmě úplně božsky kreslej, ježiš, to úplně mě baví hrozně moc. Tam vždycky to tam nějak nahážu. Hele, to je fakt extra rychlý, když to jako dělám jenom takový návrh. Hele, je to hodně vtipný, ale tenhle obrázek Seleny je ještě nakreslen snad rychlejc, než byly ty předchozí. Víte, co je nevýhoda toho být levák? Že si to rozmažete. Nebo možná, já nevím, jestli pravák, no, možná bych to tak... Teď jsem si to úplně rozmazala. Takže přátelé, koukejte na poslední obrázek Seleny Gomez. Tadá! Vidíte to? Je to vidět vůbec? Takže to je třetí návrh, módní návrh, no to moc ne, tohle není zrovna módní návrh, ale berme to, že vlastně dneska proběhly 3 náhodné návrhy, módní návrhy na vaše objednávky, které si tu teďka zařadím a někomu ji pak náhodně pošlu. Jestli se vám tohle video bude líbit, tak jako mě napadlo, když stejně se to někdo objednává, tak bych mohla dělat radost s tím, že občas něco na to nakreslím. A když to dneska byly módní návrhy, tak... Pokud se vám tohle video líbilo, tak napište, co teda jinýho, jaký 3 další obrázky by se mohla na ty objednávky nakreslit. Mně to přijde jako takový prima oživení toho, co teďkonc dělám a že vám můžu ještě něco víc věnovat. A dělám to fakt s radostí, hrozně moc mě to baví a pokud se vám to bude líbit, bude vás to bavit, tak to pro vás budu dělat moc ráda. No. Takže napište třeba za první, který z těch 3 obrázků se vám líbil nejvíc a za druhý napište, co příště mám nakreslit? Uvidíme, zda budeme v tomto typu videí pokračovat. Tak jo, přátelé, děkuji, že jste se podívali do konce. No a uvidíme se u dalšího videa. Tak se mějte hezky a ahoj!